No já dneska zrovna jsem byla na otevření znojemské pobočky, v létě jsme otevřeli Plzeň a na jaře Olomouc, takže my máme takový hektický rok, kdy brána hodně vyrostla a musím říct, že před těmi 9 lety, kdy ta vize vznikla a kdy se zrealizovala, protože zrovna zítra i slavíme 9. narozeniny brány, tak jsem si to ani tak nepředstavovala, že to bude tak obří a že se to tak rozroste. Nicméně ta vize vznikla právě z potřeby nějaké osvěty, z toho dělat věci jinak, dělat to právě pro ty další generace a tak nějak si to teďka plyne dál. A to, že jsem to mohla takhle dělat a realizovat se i v tomto projektu, a tak je hodně díky rodině. Proto musím říct, že já mám obrovskou podporu v rodině, v manželovi, v sestře, v mých rodičích. Takže já, když jsem právě otvírala bránu, tak byly první dcerce 6 měsíců, tak nějak plus minus. Byla prostě velice maličká, chodila jsem s ní prodávat, měla jsem mi tam šátku a prodávala jsem, případně když jsem potřebovala vybalovat zboží, tak jsem ji schovala do té krabice, té velké na zboží, aby tam všude úplně nelezla, takže máme takové vtipné zážitky právě z toho, jak se ale dá vlastně pracovat a jak se dají ty projekty rozvíjet i s dětmi. Co mě pak pomáhalo v rámci toho každodenního fungování, tak zmíním pár věcí, které třeba si můžete se tím inspirovat i vy, co nás posloucháte. Určitě to byla cykličnost, určitě zapojení právě cykličnosti do mého života, do mého plánování, do péče o děti, to, že jsem více poznala tak vlastně sama sebe, že jsem začala více fungovat podle těch jednotlivých týdnů, jaké tam máme dary a naopak, co nám moc v těch týdnech nejde, tak to pro mě byl takový hodně sebekoučovací nástroj, vlastně velice jednoduchý. Takže ten jsem začala využívat a využívám ho dodnes už vlastně několik let. No a pak, co taky vnímám jako hodně důležitý, jsou takový pravidelný vision questy. Pokud jste se tady s tím pojmem už setkali, s takovým hledáním vize, tak většinou se vision quest jako takový považuje ten, kde jste v lese, jste tam třeba několik dní nebo minimálně přes noc, můžete to si vzít i s půstem a máte takový prostor na to, abyste fakt hledali zase tu svoji vizi, abyste si to přehodnocovali, co teda, kde přesně na té cestě jste. Protože to, že cesta je ten cíl, jak říkala Stáňa, s tím souhlasím. A právě Vision Quest slouží k tomu, že se trošku zorientujeme v tom, kde na té cestě teda teďka stojím, z čeho jsem vyšla, co mě teda utvořilo v minulosti, jaký zážitky mě tam formovaly, kam směřuju a teď se prostě nacházím tady. Akorát my zase v tom ženském pojetí to nemusíme mít takhle jako s tím lesem a tady s tímším dobrodružstvím, můžeme, ale nemusíme, já to třeba beru víc takový wellness styl Vision Questu, ale každopádně si dávám ten vědomý čas pro sebe a pro hledání vize. A to poměrně pravidelně, minimálně jednou do roka by měla jako být takový čas delší a ideálně každý měsíc se k tomu dostat. Takže my pokud třeba i následujeme právě tu naši cykličnost, tak období menstruace je na toto ideální, protože se hodně uvnitřníme a vidíme různé souvislosti, které třeba v dynamické fázi, kdy jsme právě rozjeté a akční a jedeme dál v těch věcech, tak můžeme snadno přehlédnout. Takže stačí vlastně ten Vision Quest nás trošku zase cykličnosti. No a pak ještě se dotknu právě toho tématu rodičovství, protože myslím si, že tady může vzniknout velice často u žen právě takový vnitřní konflikt v tom, že se chtějí některé realizovat v té roli mámy, některé se chtějí realizovat v té roli tvůrkyni projektů nebo práce a některé jsou tak někde mezi tím a tam jsme asi jako většina z nás, akorát, že tady v té poloze mezi tím můžeme mít největší výčitky, největší pocity viny, protože vlastně nevíme, jestli si máme teda užívat toto nebo toto, jak to máme všechno sladit dohromady. Vždycky mi k tomu pomáhá, když se sama sebe začnu co nejvíc ptát, prostě ptám se, prozkoumu to úplně tady tu situaci, jestli je to teda zdravý, jestli před něčím neutíkám teďka, když se takhle chovám, jestli nejsem třeba příliš závislá na dítěti, protože se tím sama dosycuji, sama furt ho nosím, mám ho na srdci, myslím si, že to dělám pro dítě, ale dělám to vlastně dost pro sebe, abych já si dosytila tu mateřskou lásku, kterou jsem třeba já neměla. A to je v pořádku, ale je dobrý si to uvědomit a vědomě to takhle žít. Nebo
jestli si neplním nějakou roli, ve které jsem třeba zamrzla z dětství, nebo jestli jsem měla mámu, která se mnou netrávila žádný čas, tak já teďka přijdu do úplného extrému a právě trávím s dítětem čas úplně pořád, jsem z toho vyčerpaná a navenek třeba spokojená, nebo i uvnitř částečně spokojená, protože plním nějaký takový závazek, co jsem si přece vzala, ale může se stát, že pak zaslechnu, že právě ta moje duše, ta úplně divoká ženská duše pláče a není spokojená. Takže doporučuji se pak podívat tady na ty aspekty všechny možný a prozkoumat to a nenechat se nějakým zase pojmem seberealizace nebo vzít něco jako dokonalý příklad a podle ten následovat, tak takovýhle metody prostě nefungují, protože každý jsme úplně jiný. Takže projeví ten svůj tvůrčí potenciál, ale ten může být v tom, že tvoříme zahrady, hezká místa, že uklidíme pláž, jdeme se uklidit potok nebo podporujeme v tvůrčím procesu ostatní okolo nás, takže nemusí to být ani žádné velkolepé projekty. A co mě ještě hodně osobně pomáhá a co mě i na té cestě seberealizace, tak co mě přišlo do cesty, je právě to, že nemusíme hodnotit sami sebe podle toho, co jsme dokázali v práci, na projektech, kolik máme peněz, co se povedlo, co se nepovedlo. Toto všechno je vlastně jenom jakási hra našeho ega většinou. A stačí k naší seberealizaci stačí si právě uvědomit, že cesta je a že to naše bytí může být vědomé a že to je ta cesta k realizaci. Takže asi takhle, ale každopádně na té cestě jsem a s dětma, ale mi přijde, že to je vlastně jednodušší, že díky dětem velice snadno vidím tady ty spoustu věcí, prostě, že s dětma mám větší příležitost nahlédnout na všechny moje stíny, fakt nohřit do těch otázek, hledat tam ty souvislosti, protože oni mi to všechno krásně zrcadlí. Takže pokud já nejsem v nějaké harmonii sama se sebou zrovna, nebo cítím nějaký vnitřní pnutí, tak to dítě to okamžitě odzrcadlí, dá mi to najevo. Čím jsou menší, tím víc to teda dávají najevo. I tak, že třeba miminko pak pláče a vy si říkáte, jejda, co se stalo, co se děje, a přitom ono jenom ventiluje váš stres, protože ho z vás cítí. Ale i u těch starších, i ty starší to krásně zrcadlí, takže beru děti opravdu jak, taky jako vlastně takové kouče nebo učitelé, protože oni nám to všechno ukazují. A pokud jsme na to naladění, že tady ty signály chytáme, tak se furt můžeme jako nějaký ten náš vnitřní kompas se může podle toho hodně nasměrovávat.